Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude top 5 nejlepších věcí z Bible. Už jsem natočil jedno video o top 5 nejhorších věcí z Bible, to se určitě taky pusťte, protože to stojí za to. A teďka jsem se chtěl zaměřit na to pozitiv. První z 5 skvělých věcí, které najdeme v Bibli. Je to v Genesis 1. kapitole 26 až 27. S trošku vynechávkama. I řekli bohové, učiňme člověka, aby byl naším obrazem, podle naší podoby. I stvořili bohové člověka, aby byl jejich obrazem, stvořili ho, aby byl obrazem božím. Možná se divíte, že jsem tam dával slovo bohové. Ono tam ve skutečnosti v originále slovo bohové je, on mě to většinou křesťani a židé vykládají, jakože to je takový symbolický a blablabla, kdo ví co všechno. Každopádně v originále to tam je, takže je to krásná ukázka toho, že ani Bible není jednotná ve své víře. Co ten verš vůbec má říkat? Proč tady je nějaká podoba a obraz? To klíčové podle mě na té pasáži je právě to, na čem náboženství má správně stát. Člověk, pokud nějaký Bůh je, člověk není vytvořený jako otrok, jako nějaký sluha, jako někdo podřadný. Člověk je stvořený jako rovnej Bohu. Je podle jeho obrazu a cílem Boha je, nechci říct nás vychovat, ale jednoduše províst nás životem tak, aby jsme byli v dospělosti s odpovědnými bohy. To je myšlenka, která mě vždycky fascinovala. A myšlenka, pro kterou podle mě stojí za to žít. Protože věřit v nějakého boha, který je vždycky nade mnou a který prostě je nějaký můj vladař a já mu musím sloužit a poslouchat ho podle jeho pravidel a když to neudělám, tak mě potrestá. To fakt není Bůh, kterýho bych chtěl. A myslím si, že ani vy. Skvělá věc v Bibli. Najdeme ji v 2. kapitole, 18. veršu v Genesis. A je to fakt super pasáž. I řekl Hospodin Bůh, není dobré, aby člověk byl sám, učiním mu pomoc, jemu rovnou. To je okamžik, kdy Adam dostane Evu. Ono to je samozřejmě symbolický, navíc je to pěkná kravina, že jí vyndal žebra a takhle, to je všechno symbolický samozřejmě. A jenom taková jako metafora. Ale o co tam v té pasáži jde? Bůh vidí, že když je člověk sám, tak není spokojený. A je úplně jedno, jakýho je pohlaví a orientace. To, co tady Bůh řekne na to je, není dobré, aby člověk byl sám, učiní mu pomoc jemu rovnou. Neboli smyslem je, aby člověk, který je sám, našel někoho, s kým bude. Není tady napsaný, a muž byl sám a proto mu vytvořil ženu. To už je vedlejší tady v tom příběhu, protože ten Adam byl zrovna třeba heterák. Ale ten skutečný základ je, aby člověk nebyl sám. A tato myšlenka podle mě už z naprostého samotného základu ukazuje, že stejnopohlavní manželství nebo jakýkoliv jiný svazky a vztahy, ať už homosexuální nebo heterosexuální, jsou bohulibé, protože Bůh nechce, aby jsme byli sami. To není smysl toho, proč jsme tady, aby jsme byli osamělí a cítili se smutně. Nikdo není k tomuhle odsouzen a to je na tomto krásný. Skvělá myšlenka, kterou najdeme v Bibli, je zase v Genesis samozřejmě a je to v 28. kapitole a začíná to tak někde verš 12. Je to příběh, kdy Jákob vidí žebřík plný andělů, kteří kráčí do nebe a zpátky. A v té chvíli se mu zjeví Bůh a řekne mu, a to je to krásný, hle, já jsem s tebou, budu tě střežit všude, kam půjdeš a zase tě přivedu do této země. Nikdy tě neopustím, ale učiním, co jsem ti slíbil. To je v podstatě takové dogma, i když to slovo nemám rád. Tohle je dogma dobrého Boha. Budu s tebou, budu na tebe dávat pozor, nikdy tě neopustím a splním, co jsem slíbil. To jsou věci, které očekáváme od našich nejlepších přátel, od našeho partnera, partnerky, od naší rodiny. A to je to, co musí Bůh reprezentovat. Je to v podstatě dokonalá ukázka toho správného meritu chování, toho správného vzoru. A on to tady skutečně pak učiní. A Jákob na to odpovídá. Bude-li Bůh se mnou, bude-li mě střežit na cestě, na níž jsem se vydal, dá-li mi chléb k jídlu a šat k odívání a navrátím-li se v pokoji do domu svého otce, bude mi Hospodin Bohem. A tady je vidět ta krásná věc. Jákob řekne, no to, pokud to Bůh splní, no tak já mu budu sloužit. Pokud Bůh je skutečně takovejhle, pokud existuje a bude se chovat takhle a vždycky mi pomůže, když se k němu pomodlím, prostě nenechá mě ve štychu.
tak v něj budu věřit a budu mu sloužit. A to má smysl. Nemá smysl náboženství nebo Bůh, který vám nepomůže přece. Nebo který vás odvrhne, který není poznat, který, já nevím, vás opustí. To nemá smysl. Mně se na tom líbí ta pragmatická víra. Pokud tohle fakt Bůh udělá, vyzkouším to a pokud se tak stane, budu mu věčným učedníkem, věčným přítelem. A to je něco, k čemu podle mě každý člověk by měl jednou dospět. Čtvrtá skvělá pasáž z Bible, tu jsem tam prostě musel dát. Je to z knihy Job a je to pasáž, kdy Bůh Jobovi vlastně vysvětluje, že je to on, kdo se stará nejenom o lidi, ale hlavně o zvířata. A to se mi na tom strašně líbí. A ptá se Joba, můžeš ulovit pro lva kořist a uspokojit lačnost lvíčat, když se krčí v peleších a číhají ve svém doupěti v houští? Kdo opatří úlovek krkavci, když jeho mláďata volají k Bohu a bloudí bez potravy? Znáš dobu, kdy rodí skalní kozorožci? Opatřoval jsi někdy laň, když rodí? Počítáš měsíce, kdy jsou březí a znáš čas jejich vrhu? Jak se skloní, vrhnou svá mláďata, svých bolestí pozbývají? Jak jejich mláďata sílí, plně rostou, odběhnou a už se k ním nevracejí? Kdo vypustil divokého osla na svobodu? Kdo uvolnil řemeny stepnímu oslu? Tohle mi přijde naprosto skvělý. Jak tam v podstatě Bůh vypráví, jak se snaží a stará o každý z těch zvířat. Jak se stará kdykoliv potřebují, kdykoliv jejich mláďata hladoví. A je to samozřejmě taková symbolická pasáž. Ale ukazuje ten environmentalistický a ekologický aspekt skutečné víry v Boha. Ne té biblické víry, která prostě se o přírodu absolutně nezajímá. Pátá zajímavá nebo skvělá část Bible je z Izajáše 17. kapitoly a je to 7. verš. A je to pasáž o tom, kdy tradiční náboženství zaniknou a objeví se skutečná lidská víra toho vodnářského věku. V onen den vzhlédne člověk k tomu, který ho učinil, a jeho oči budou spatřovat skutečného Boha. Už nebude vzhlížet k oltářům, k dílu vlastním rukou. Ani se nebude dívat na to, co vyrobili svými prsty, jako všelijaké posvátné kůly, sochy a kadidlové oltáříky. Tato pasáž mi vždycky připomíná to, co je důležité na náboženství. Ne náboženství samotné, ale víra. Ne všechny tyhle ty oltáře, roucha a kostely a já nevím, co všechno ty lidi tam k tomu spolu. To jsou všechno druhotné věci, které nám můžou pomoct, ale když to někdo dělá něco důležitého, nedotknutelného nebo svatého, tak je to vážně směšný. Nezapomeňte na tohleto nikdy.